rychlejší a zběsilejší. Takhle mi to přesně řekl. A to je on, naleštěný žihadlo. Pohádne. Obejmutí jsem tvůj. Přední panoušek Justina Biebera. Promiňte, nevíte, kde se jede ten nelegální závod? Parkoviště pro bílý blbečky. Skvělý. Díky, brácho. Čau. Nešahej na mě. Hledám Vina Serenta. To všichni. Vem si číslo. Prosím, vezměte si číslo. Tak už je tady. Díky. Odpalte, dámy. Tenhle je můj. No tak. Páni, to je prdelka. Vlastně, ne, natrhni jim zadek. Jo, natři jim to vine. Dík, že jsi přijel. Jasně. Takže poslouchejte. Jede se kolem továrny a zpátky. Druhé místo není. Vítěz je jeden. Kdo jede? Já pojedu. Co je v sázce? Bedna samopalů. Ten je pecka. Nenechávají stopy. To začíná být zajímavý. Kdo další má na závod koule? Já. A vsadím 5 kilo prvotřídní trávy na to, že vyhraju. Hajn. Tohle ale nebude žádnej přátelák. Teď si totiž vsadím i já. Teď to posunu o level vejš. Přesně. Jedno slovo. Lázně. Zaplatím všechno. Aromaterapii. Hezky. Koupel s bambuckým máslem. Exfoliace pomocí plátku okurek. Co to je? A zábal z mořských řas. Hej, Vine. Je v tom balíčku i regenerativní maska z levandule? Co bys řekl? To je borec. Taky pojedu. Mám potvrzení od mechanika, že vás předjedu. Myslíš si, že můžeš závodit s Vinem Serentem? Jaký máš auto? Auto s jednorožcem. Tak se podíváme pod kapotu. Má tady lesklou věcičku se spoustou trubiček a zamotaných drátů. Vine, on tu má nějaký kouzelný udělátor.
To je fakt dobrý. Ale tohle není o autě. Je to o řidiči za volantem. Kdo to má v rukách? Přesně tak. Nech ho jet. Slyšel jsi, sestřičku? Ukaž, co umíš. Vyhraješ, dostaneš mě. Ale když prohraješ, dostaneš jí. Všem jednotkám, po bílé čtvrti se potuluje černý chlápek. Nic nedělá, hlaste se. Můžete jet, policajti mají zrovna práci. Můžeme startovat! Super! Pozor! Hej, Bělásku! Pálíš převodovku. Než dáš jedničku, pusť plyn. Dík. S manuálem jedu poprvý. Sakra! Musím natankovat. Rychle, jedu závod. Za tohle nedostaneš dýško. Vyhraješ, dostaneš mě. Ale když prohraješ, dostaneš ji. K čertu s ní takhle skončit nechci. Přepálenej začátek. Teď to rozjedu já. Moč Lance Armstronga, závodní systém nové generace.
konečně vyhrálí. Co? Promiň! Už tě doháním, Sorento. Vyhrál jsem. Dobře ty. Tak hoši, plaťte. Pojď sem, brouku. A už tě mám. Čemu se směješ? Skoro jsem tě měl. Skoro si mě měl. Neporazil jsi ještě sám sebe, natož mě. Ne, ne, Sorento. Sám sebe porážím od Gimplu. No tak. Vsadil jsi závodňáka, dlužíš mi závodňáka. Zítra ho přivez do dílny, šmejde! Bacho! Poldové! Poldové? Jako poliči. Cajti, fízlové, policie, už to chápeš? Ne. Chlapci v modrým, modrá linie. Johnny Lost, Smokey, plochonožka. Co pak si neviděl kriminálku Las Vegas nebo Zákon a pořádek? Je to na Netflixu? Bože můj! Sakra, policajti! Dík, že jsi mě varoval, kámo! Kam si myslíš, že jedeš, broučku? Klídek, pane! S kým jsi závodil? S nikým. Jel jsem se projet noční krajinou. To jsou keci! Chci jména, byl tu Sorento. Je to vtipný. Zatancuje robota. Jo! Skvělý! Připraven? Tak! Fajn, broučku, to stačí. Jdeme. Ruce. Tak, pojď, jedeme. No tak. Hej! Hanovere, musel jsi být takovej. Muselo to vypadat opravdicky, třeba to Sorento viděl. Kdyby zjistil, že jsem Polda, tak by mě zabil. Neboj se, všechno jsem zničil, ani na služebně nevěděj, že jsi Polda, a já budu mlčet. Možná nejsem ten pravej a nedokážu ten případ vyřešit. Jsem moc bílej. Ty to zvládneš. Jsem tak bílej, že mi všichni na střední říkali Sejra. To chápu. Ne, nechápeš to. Miluju hokej, vodní lyže, mám oblíbený lakrosový tým. Miluju Martu Stewartovou, pletou si mě s Assangem. Jasně. Kupuju Alba Kida Roka. Dávám voňavý polštářky do šuplíku s boxerkama. Nosím kroxy. Chodím jednou týdně na zumbu. No Kriste, pane. Brečel jsem, když skončili přátelé.
Má nejoblíbenější herečka je Kristen Stewartová a nejlepší film všech dob je podle mě Ladíme. No bože, to ne. Jsem tak bílej, že si doma z majonézy vyrábím majonézovou zmrzku. Nemáš rodinu, nemáš kamarády a test předpokladů na Gaunera si měl nejlepší. Podívej, lepší než Charles Manson, než Dexter. Dokonce lepší než Kanye. Umíš se dokonale pohybovat na hraně zákona. Budeš výborný tajný agent. Nebo taky bulvární novinář. Asi jo. Tak hele, Sorrento a jeho banda toho mají na svědomí dost. Od přepadení tyráků po padělání poukazů do wellness. Chystá se něco velkýho a asi v tom jede tenhle chlápek. Ex-manžel J-Lo, Mark Anthony? Ne! To je Juan Carlos de la Sol, šéf všech gangů v LA. Aha. Poslouchej, dneska ses k Sorrentovi dostal blíž než kdokoliv jiný. A teď to musíš dokončit. Stát se členem jejich gengu a najít důkazy a tě můžeme obžalovat. Jdeš do toho se mnou. Hodnej kluk. Ale jak mu vysvětlím, že jsi mě pustil? Řekni, že jsi mě zmlátil a utek. A uvěří tomu? Jo, když to tak řekneš. Jak to myslíš? Uhoď mě. Už zase? Musí to vypadat tak, že jsme se fakt porvali. Musíš mít otlučený klouby od rány. Tak mi jdej. Já nemůžu. Nemůžu si dát na ruce falešnou krev, nebo... Sorrento vyrůstal na ulici, hned by to prokouk. Tak mě uhoď! Au! To bolí. Nikdy jsem nikoho nepraštil. A teď znova a silou. Zaber! Je sakra, promiň, teče ti krev. To nic. Tak fajn, teď já. Jak jako teď já? Sorrento ti neuvěří, že jsi zmátil policajta, když nebudeš zničený. To ne, ale... Dobrý, v pohodě. Jo, jsi v psajku. You know what it is, yeah. Me and my homies ride big, got whips, new beans. I'll show you how I live. I live. I'll get, yeah. I'll get, I'll get. Ahoj. Máš ten můj sporták. Jak jsem slíbil. No tak. Tak malej? Přesně. Je lehkej s vytuněným motorem. Může to být... Nejrychlejší auták na dráze. Hmm? Ty vine. Dyť je na sračky. To dá práci. Tak hned začni. A ty mu pomůžeš. Odteď pracuješ tady. Co? Hradíme plný zdravotní pojištění. Respektujeme každý typ vztahu, včetně homosexuálního. A nejlepší nakonec. Pátky v civilu. Já nosím svoje havajský košile se vzorem. Co ty na to? Tak dobře. Kam si můžu dát věci? Tamhle. Páni, spousta kradeného zboží. Páni. Ty hajzle!
Tak vypij to, ty zmetku! Co to děláš? Chceš ho zabít? Víš, jak se z toho tloustne? Je to Fízl! Slídil tady! Nejsem Fízl! Máš na sobě mikrofon? No! Nesnáším Fízly! Viděl jsem, jak ho včera zatkli. Zmlátili ho, chtěli, aby mě udal. Ale nic jim neřek. Vy ne! Poslouchám svoje instinkty. Je to policajt asi tak, jak si moje holka není jistá svou sexuální orientací. To je neuvěřitelný. Neměl by začít chodit s tvou ségrou? Sejdeme se v 7? Domluveno. Ale no tak! Super. Jsi nervózní? Ne. Já jsem, přiznávám. Opravdu? Jo. Nejsem v tomhle dobrý. Celou dobu budu přemýšlet, jestli už ti můžu dát pusu. Vážně? Navrhuju to rozseknout hned. Bude to vyřešený. Dát si pusu hned? Co ty na to? Tak jo. Hnedka je mi líp. Mně taky. Tak, co jsi naplánoval? Přemýšlel jsem o večeři. Skvělý. Fondy? Romantické. Můžu? Prosím. Promiň, na první rande přešlap. Jo. Povíš mi o svém bráchovi? Co chceš slyšet? No, nevím. Odkud Vin bere peníze na všechny ty auťáky? Věnuje se všem těm nelegálním činnostem nějak pravidelně? Jaké má plány se šéfem gangu LA, Juanem Carlosem de la Solem? Nechci se bavit o bráchovi. Fajn. Tak mluv o sobě. A co o mně? Proč se s nima? Nejsi drsňačka. Jo, jasně, navenek se tváříš jako drsná holka. Ale uvnitř jsi úplně jiná. Jiná? Ideální večer si představuješ v teplé dece s oblíbenými filmy Zápisník jedné lásky, Milý Johnny nebo Lidská stonožka. Všechny peníze věnuješ na řešení důležitých věcí. Záchrana velryb, Amnesty International, vzdělání pro děti bez televize. A na Silvestra, když odbíjí půlnoc, když na Times Square spouštějí třpitivou, velkou diskokouli, zamumláš, přání, aby ti nový rok přinesl životní lásku. Píchli jsme. Abro mis manos. Ahora camina.
Jordana mi řekla, co jste včera dělali. Řekla ti o fondy a o píchlým kole? O tom, co jste dělali u ní doma. Promiň, Vine, už se to nestane. To si píš, že stane. Nikdy jsem ségru tak šťastnou neviděl. Úplně září. Juan Carlos de la Sol, kriminálník. Jo? Jo, chápu. Budu tam. Michel, jedeme. Vine. Vine, víš, že mám každé úterý soft. Jseš připravený? Kam jedeme? Neptej se furt na něco. Proč? To je další otázka. Proč seš tak zvědavý? No, kdybych věděl, kam jedeme, věděl bych, jak se oblíct. Slavnostně, civil, námořnicky. Hele, počkej. Ty bereš jeho místo mě? Vždyť jsme kámoši. Fajn. Ale zapomeň, že se dneska u mě budeme dívat na seriál. Pozvání už neplatí. Jedeme. Jedeme ven řešit něco velkého s De La Solem. Od detektiva Hanovera budeme vás sledovat. Jménem Juana Carlose de la Sola. Díky, že jste přijeli. Jste tady, protože jste nejlepší ve městě. Ale potřebujeme jen jednoho řidiče. To jsou keci, kámo. Jestli práci chcete, musíme si vás vyzkoušet. Tak který pak z vás je nejlepší? Rozumíte? Asi víte, co máte dělat. Přesvědčte de la Sola, že máte koule, který musí mít každý, kdo pro něj pracuje. Vine, o co tady jde? Dělej to, co já. She's next, que le gusta bailar, le gusta guayar. Ese movimiento tuyo debe ser ilegal. Yo, yo, dělej twerkuj! Jako Miley Cyrus! Ne.
Vyhrál jsem já. Přetancoval jsem tě. Mě nikdy nepřetancuješ. Mě fakt ne. 3 roky v tanečních. Balet. Moderna. A dokonce i step. Dobře, Vine. Ale příště. Příště. Hezký tanec. Díky. Potřebuju jednoho řidiče. Ale vy jste dobří oba dva. Rozhodl jsem se vás najmout oba. A o co jde? Je to snadné. Zajedete mým supervozem na tuhle adresu. Tam vám předají přesně $100,000. Supervozem? Jo. Je to krasavec. Já vím. Je jediný na světě. Vzácnost. Tak si plácnem. Dotaz. Bože, už zas. Prosím? Proč tam nezajedete sám? Jel bych, ale mám tisíce nezaplacených pokut a pojišťovna mi vzala bonusy. Navíc tohle auto je magnet na policajty. Zkoušel jste Geaco za 15 minut 15% dolů. Jo, zkusil jsem Aflac i Progressive, ale stejně je to drahé. Máte diplom z vejšky? Protože pokud ano, máte nárok na docela velkou slevu. Já jsem dělal kurz o fotbale, počítá se to? Dodělal jsi ho? Ne, učitel mě vyhodil. Zastřelil jsem ho. My si radši zaplatíme zločince, jako jste vy, aby mým supervozem dojeli na určené místo. Já tomu rozumím. Jenomže to zase nesedí. Nabízíte $100,000, ale ekonomika je slabá. Kolik vám nabídli z Aflaku? Chceš tu podělanou práci, nebo ne, sakra? Chce. Chce ji. Jedeme. No tak kurva nastup! Nefunguje to. Asi je to rozbitý. Stojíš na brzdě. Cože? Jasně. Money talk to me, I'm a mute. I don't say much, I only speak loot. Gimme that, gimme. It's a life, I've been reading through everything twice. Zoom in the clutch, you can only watch it. Shink master whip. Mám z toho divnej pocit. Proč? Slyšíš tu hudbu? Klesající akordy. Hodně moc smyčců. Hoboj. Nahání to hruzu. Máte ty peníze? Tady jsou, šéf. Spočítej, jestli je to správně. Ne, vždyť jsou kluci v pohodě. Mám to. Tak házej, debile. Ne mě! Já to nechci. Na co čekáš, Vine? Házej! Ne, musím to načasovat. Až ji odhodím, oni ji chytí. Vybuchne jim dřív, než ji hodí zpátky. Mazaný, co? Připravit? Počkej si. Raz. Dva. A
3. Jsi v pořádku? Asi to byla past. Opravdu, myslíš? Kam jedeš? Sakra! Ne! Do prdele. Kdyby zjistil, že jsem Polda, zabil by mě. Neboj se, všechno jsem zničil, ani na služebně nevěděj, že jsi Polda. A já budu mlčet. No do prdele! No! Prober se, ty srabe! Uklidni se. Je mrtvej. Zabil Spoldu. Pojď si plácnout. Mizím. Rychle, jdeme! Zabili policajta. Jsou to šmejdi. Detektive, můžeme udělat papíry. Na papírování nemám čas. Mám to normální, bezkofejnové latte. Dám si kafe, až tohle vyřešíme. Mám ty vzorky moči, co jste chtěl. Ach, sest. Hele, lidi, já teď potřebuju zjistit, co se tady stalo. Kanarová, co máte? Je tady kamera. Jo, a co? Možná v ní je záznam toho, co se stalo. No a co? A pak? Nevím. Mohl byste se na něj podívat a zjistit, kdo ho zabil? To by šlo. Prober se, ty srabe! Kdo to je? Žádná schoda. Nic tu o něm není. Nemá záznamy. Zabil Poldu a nemá škraloup? To nedává smysl. Ohledáme tělo a chci otisky. Co to sakra je? Černé světlo ukáže vše, co oko nevidí. Jako v tom seriálu, kde s ním ve špinavých motelech hledají štěnice v ložním prádle? Máme ho. Šmejda. Co je? Nic. Nic. Thank you.
Kde je moje auto? Carlosi, já nechci být poslem špatných zpráv, ale... Nemám ho. Nemáš moje auto? No, nevyšlo to, jak jsme plánovali. Nevyšlo? Jo. Nevyšlo, jak jsme si představovali. Jo, ale původně si řekl, jak jsme plánovali, takže to není přesně. Jak to bylo? No, finta nevyšla podle plánu. Takže to neklaplo? No, vlastně ne. Nepřesně. Je to přesně! Chtěl jsem vám toho říct víc, pane, ale vy jste do mě právě bodnul. No, posel špatných zpráv se musí zabít, že ano? Jistě ano, rozumím, pane. Hej, postarej se o něj. Přines polštář a kokosovou vodu. Na zdraví. Ten polštář je péřový, mám alergii. Nemáte hypoalergenní, nevím, třeba celobavlněný nebo s jemným mikrovláknem nebo tak něco. Jasně. Jo, díky. Brzy bude líp, doplníš si elektrolyty. Příchuť mango a broske. Už ti je líp. Serent zastřelil všechny tři. Já přežil jen zázrakem. Serento? Zbav se ho. Carlosi. To jsem Selek. Ještě jsem neskončil. Odpusť, prosím. Skáču lidem do řeči. Hrozný zlozvyk. Pracuju s tím. Můj psycholog říká, že je to forma narcisismu? Takže co jsi říkal? Vím, kde se Serento schovává. Co v oblasti, kde je? Já ho zase přerušil? Jo. Terapie je na dlouho. Přivez auto a Serenta i jeho lidi všechny zabijí. Ještě jsem neskončil, senor. Juane Carlosi. Omlouváme se, máme zavřeno a určitě se neschováváme uvnitř. Tak jo, musíme zůstat schovaný. Nikdo nesmí odejít. Della Sol chce zabít mě i vás. Jak to můžeš vědět? Sleduju ho na Twitteru. Della Sol, všichni jste mrtví. Nový díl seriálu Kachní dynastie, již dnes večer, těším se. Dívej na tohle. Při tragédii byl brutálně zavražděn jeden z našich nejlepších detektivů. Prober se, ty srabe! Policie dostala rozkaz tohoto muže zastřelit. Zároveň vyzývá obyvatele, aby vzali spravedlnost do svých rukou. Pokud tohoto muže uvidíte, zastřelte ho, podřezejte, anebo pokud se k tomu naskytne příležitost, sfackujte. No tak. A nyní se společně podíváme na počasí. No. Musíme odtud vypadnout. Ale kam? Tam, kde nás nikdo nenajde. A odkud nevydávají zločince. Tokio, Rio. Nebo Florida. To chce falešné pasy, letenky, zahladit stopy. Na to nemáme prachy. Tak je musíme sehnat, rychle. Nebo nás zabijí. Nějaký nápady? A co se přestěhovat do San Francisca a otevřít si bar pro lesby? No co, byl to jen nápad. A co prodat tenhle supervůz? Budeme bohatí, jo! Problém vyřešený. Skvělej nápad, kdyby to fakt byl supervůz. Co? Osmdesát sedm oktanů. To není prémiový palivo.
A to samozřejmě vím. Proč ale Delasol chtěl, abychom tohle bezcenný auto odvezli? Ryba smrdí od hlavy. Nelegální aktivity Delasola. Úplatky pro politiky. Barák, kde jsou schované milenky. Mám v trezoru 1 000 000 dolarů. Je tu přehled jeho nezákonných aktivit. Úplatky pro politiky, adresa, kde má milenky, místo, kde ukrývá 100 000 000 dolarů. Počkej. To je on. Jasně. Barák s milenkama obalíme toaleťákem. Ukradneme těch 100 000 000 dolarů a pak zmizíme z města. Kdo je pro? Jsem pro. Šéfe, nesu vám oběd. Výborně. Mám hlad. Co to je? Burger a hranolky. Já to vidím, nejsem slepý. Ale já chtěl dětské menu. Pardon? Víš přece, že sbírám figurky z filmu Já padouch. Říkal jsem ti to. Ano. Už mám všechny, kromě Karla. Mám Jerryho, Stuarta, Kevina, Davea. Zbývá jen Karl. Umí říct bídou, bídou. A ty jsi na něj zapomněl. Já bídou, bídou potřebuju do své sbírky. Dobře, jdu zpátky. Koupím. Ne, brácho. Já už ho stejně nechci. Ukrást těch 100 000 000 dolarů nebude lehký, jestli to chceme dokázat. Potřebujeme větší gang. Ze všeho nejdřív velkýho černocha. Jako je Jarul, Bow Wow, nebo Ludacris. Proč to musí být rapér? Protože rapéři mají ve filmech miniroly vždycky. Přijdou tak i lidi z města. Debile. Navíc pak můžeme vydat soundtrack. A co třeba Lil Wayne, T.I., DMX, Gucci Mane, Akon? Ne, ty jsou buď ve vězení, nebo v něm brzo skončí. My chceme reality show o cestě do vězení, na svobodu. A pak zase do vězení. Mám to. Vím, kdo se na tu roli hodí. Rapper Camille. Dál potřebujeme Aziata. Protože umějí driftovat. Protože jsou hustý. Hustý Aziat. A nakonec nádhernou modelku, která chce být herečkou. Nebude nic moc říkat, ani moc hrát. Jenom musí skvěle vypadat. Modelka začínající herečka. Jak to děláš? Co? Popisuješ je a oni se tady objeví. No však, klasická multietnická scéna. Je to v každém rychlé a zběsile. Navíc, chci, aby moje akce byly trochu jako reklama na Benetton. Pustíme se do práce. Tohle jsou plány budovy, kde má Delasol svých 100 000 000 dolarů. Je tu někdo, kdo se v tom plánu dokáže vyznat. Tak to ne, brácho, neumím. Tohle jsme si nedomluvili. Měl jsem řídit bourák a taky střílet. To neumím, no. To nebylo v dohodě. Sakra! Takových čísel. Fajn. Nezbývá, než tam jít a celý to prozkoumat. Ty, rapper v miniroli a hustej Aziat. Jedeme. Počkat, já nejedu? Ne, zůstaneš tu s holkama. Dobře ty. To byl náš tajný pozdrav.
teď je jeho. Smiř se s tím, Pako. Až se vrátíš, musíme si promluvit. Naznačíš aspoň? Hájej můj andílku, hájej a spí, matička kolíbá děťátko svý. Aha. Hájej můj zlatoušku, hájej a spí, zamhouři děťátko očička svý. O můj bože, myslíš to vážně? Jo. Ty se zdala na zpěv. Měla bys jít do Hlasu Ameriky. Adam Levine se do tebe zblázní. Když se muž a žena milují, někdy to vede k nečekaným důsledkům. Vím přesně, kam směřuješ. Chtěl jsem o tom s tebou mluvit. Skvělé. Já totiž od tebe chytil opar. Já jsem... Promluvíme si později. Hej, kdo jste? Kde je zbytek peněz? Jak to myslíte? To je všechno. Pozor! Jdu na to, kámo! Kde na Solově skrýší má být 100 milionů? Kde Sol? Kdo je Dela Sol? Kdo je Dela Sol? Myslíš, že mě oblbneš? Dotaz. Jsme na 1414 Baker Street? Tohle je 1414 Baker Lane. Tak co to je za prachy? Tohle je kostel. Včera jsme hráli bingo. Jsem farář, ty debile. Que paso? Někdo vykradl kostel na Baker Lane. Určitě hledali moje peníze. Byl to Sorrento? Ne. Myslí si, že mi vezme peníze? Poslouchej mě, Cezare. Prosím, poslouchej. Hlídejte můj sklad. Dobře. Peníze dej někam do sejfu. A Sorrenta zabij. Rozumíš? Jasně, šéfe. Fajn. Co byl ten druhý úkol? Co? Hlídat sklad? Ne. Tak ten sejf? Ne. Zabij Sorrenta? Jo. Už rozumím. Hlídat sklad a Sorrenta dát do sejfu. Synku, já ti ty úkoly radši pošlu. To bude nejlepší. Tak, teď to máš ve svým telefonu. Nepřišlo mi to. Ale já to odeslal. Ne. Máte síť 4G. Ano, jistě. Já mám jenom 3G, ta je pomalá. Jak to, že řídím obrovskou zločineckou organizaci?
a nemáme všichni stejnou síť! No, mě za 3 měsíce končí smlouva a plánoval jsem, že si koupím 4G. Ale za 3 měsíce už bude 5G! Dobře, tak co kdybyste mi dal svůj telefon a vy si koupil novej? Asi tě zabiju. Jedeme. Mají lyžařské masky. Určitě byli lyžovat těsně před tou loupeží nebo po ní. Spojte se s policií v Aspenu, s kanadskou horskou službou a švýcarskými zvláštními silami. Provedu, pane, a koukněte na tohle. To je Vincerento. Má v tom prsty. Zaměřte celou oblast. Chci, aby je všichni volní policisté šli hledat. Serentova dílna nebude daleko. Proboha živýho, doneste mi olejče! Jak to vypadá s otisky? Pořád nic. Ať už jste kdekoliv, najdu vás. Slyšíte? Já vás najdu! A co tohle tričko? Pane? Je dost upnuté? Já... Je dost upnuté! Ano! Jsou vám vidět bradavky a tak. V pořádku. To jsem přesně chtěl. Takže tady je plán. Na Baker Street 1414 je restaurace Bigastakos. Delasolova pračka peněz. Miluju Bigastakos. Je to pračka. Vepředu sedí nic netušící hosté. Delasol vzadu v tajný skrýši. Jeho miliony tam musí být. Nedávno tam přivezli sejf. Nejpevnější sejf na světě. Vejde se do něj víc než 100 milionů dolarů. Jenže je pevnější než skříňka na chlast Lindsay Lohanové. Pokud nás uvidějí, jsme mrtví. Naštěstí mám skvělý plán, jak vzít peníze, aniž by si toho všimli. Za prvé, musíme se vetřít dovnitř. Okamžik pro Michelle a Jordan. Před místností se sejfem je počítárna. Delasol svým počtářkám nevěří. Bojí se, že si někam peníze schovají. Tak pracují nahé. Všichni jsou nazí, včetně hlídačů. Půjdete se ucházet o práci počtářek. Počkej. Všechny ty holky tam pracují nahé a jsou to kočky. Perfektní těla. Úplně každá z nich. Pokračuj. Každý den ve 3 hodiny, když mu skončí oblíbený seriál, přijde Delasol zkontrolovat peníze v sejfu. Michelle, ty odvedeš jeho pozornost. Přiběhnou hlídač. Jordan uteče a bude sledovat Delasola, jak otvírá sejf. Na otevření sejfu je třeba kód, který odpovídá Delasolovi DNA. Takže ke vstupu potřebujeme jeho DNA. Tak dost. Všichni ven. Ven! Delasol chodí každý ráno běhat po městě. Což je příležitost pro modelku a hustýho Aziata. Modelka proběhne kolem a upoutá pozornost. On řekne něco jako pěkný kozy. Jenže pak se objeví Aziat a řekne: řekl jsi, že má moje holka pěkný kozy? A on odpoví: nevím. To je tvoje holka? Jo. No co? Má pěkný kozy. Aziat musí bránit její čest. Musím bránit její čest. Vyzývám tě na karate souboj. Jo, jsem Aziat, takže předpokládáš, že umím karate? A umíš? Jo, mám černý pásek. No, ale to je náhoda. Tak ho využiješ. Budeš poskakovat.
dělat otočky. Kopat do stran i dopředu. Delasol se z tebe udělá boxovací pytel, ale to přesně chceme. Přiskočí naše modelka a setře mu pod z jeho DNA těsně nad zadkem. Nad zadkem? Tam je DNA nejčistší. Až budeme mít jeho DNA, odemkneme sejf. Ale jak se dostaneme až k tomu sejfu? To je právě tvůj úkol. Dáme ti sebou vzorek DNA, strčíme tě do krabice a pošleme. Cože mě? Pošleme tě poštou, obyčejně. To je 3 až 5 dní? Expertní doručení je příšerně drahý. No tak brácho! Doručí tě na místo a budou čekat na instrukce. Otevřete až o Vánoci. Dostáváme se ke Curtisovi. Ty budeš návnoda. Zaťukáš na dveře a až hlídač otevře, slechtáš ho. Řekl jsi zlechtat? Koktám snad. Pak utečeš a vyhneš se klukám. Ven přiběhne i druhý hlídač a začne střílet. Rapper Kamio uslyší střelbu. Vyskočí rychle z krabice. Doběhne ke dveřím a zamkne je zevnitř. Pak použije DNA z zadku a odemkne se. Venku zatím hlídači kurty se postřelí. Postřel mě? Ano. A míří hlavně do klína. Až půjdou hlídači zkontrolovat, jestli jsi mrtvej. Já umřu? Přijdeme my, překvapíme je a postřelíme. Rapper Kamio nám zevnitř otevře. My naložíme peníze a pak se já, tady brácha, Jordana, Michelle, modelko, herečka, rapper Kamio a hustej Aziat sejdem v nějaký exotický destinaci. A nejlepší na tom je, že to bude bez obětí. Kromě Curtise teda. Dobr. Co vy na to? Dobře, plán B. Přijdeme, odpálíme sejf a zmizíme. Jo, aha. To je dobrý, plán tenhle B plán zní dobře. Já určitě jsem pro. Plán B beru, skvělý. Za svítání jdeme. Za svítání? Fakt? A proč ne? Tak brzo. Vždyť to je před snídaní. Jo, já bez snídaně nefunguju. Fajn. Vyrazíme po snídaní. Co se nasnídat společně? V palačinkárně. Ah, jo, v palačinkárně. Tam mají skvělý palačinky. Dobře. Dáme si palačinky. Curtisi. Už máš hotovej chytrej auták. Vidíš ho? Nádhera. Moc hezký. Taky pro tebe něco mám. Díky, Vine. Moje auto s jednorožcem. Co? Ty jsi ho spravil? Pro mě? Překvapení. Ne. Chtěl jsem ti ukázat, že tě máme rádi. Aha, dáváš mu krásný, milý dáreček. Tady tomu? Máma měla pravdu. Měl jsem jít radši k náckovským motorkářům. Děcko. Musím s tebou mluvit. Než ale začneš, něco řeknu já. Vím, o co jde. Vážně? Jasně, všichni to ví. Nedaří se ti to moc skrývat. Netušíš, jaká je to úleva. Jseš tlustá! Prosím? Promiň, ale je to zjevný, že ti narostly pěkný pneumatiky. Bože, jsi jako tlustej Jonah Hill. Počkej, možná je teď vlastně hubenej. Moment.
Tlustej v Superbad, fakt tlustej v Moneyball a pak 21 Jump Street. Já už ani nevím, jaký byl. Ztratil jsem se. No ale ty neřešíš, jak vypadáš? Jsem těhotná. Proč mi to neřekla? Co to je za auto? Patřilo mýmu tátovi. Umřel v něm. Nejlepší táta na světě. Měli jste se rádi? Byl nejlepší. Já tátu nepoznal. Šel si pro cigára a... Už se nevrátil? Ne, vrátil se a řekl mi, že odchází. Bylo mi 8. Byl jsi dítě. Za to nemůžeš. No, on mi řekl, že můžu. Říkal, že před mým narozením s mámou skoro pořád šukali. Chodili do města, do kina, jezdili na hezký místa, do údolí, na Palm, do Belize, ale teď že nemůžou dělat nic. Ještě ti zbyla máma. Jenže měl silný argumenty, odešla taky. Byl jsi v siročinci? Šel jsem od jedněch pěstounů k druhým. Jakoby nikdo nechtěl bezvadnýho, modrookýho kluka. Když nejsi černoušek z Namíbie a do očí ti nesedají mouchy, nikdo tě nechce. Netrefil ses do vkusu celebrit. Brangelina, Madonna, Sandy Bullocková, mají černý miminka. Já vím. Zbouknul jsem ti ségru. Řekla mi to. Co budeš dělat? Zdrhneš jako tvůj fotřík? Nebo zůstaneš jako můj táta? Potom, co nás vyfotili, mě vzal na zmrzku. To je krásná vzpomínka. Vykradli jsme to tam. Se detektive, ale nevím, co ty signály znamenají. Potřebuju čůrat. Skočte za popelnice. Díky. Beze mě nechoďte. Všichni stát! Ani hnout, jinak vám ustřelím hlavu! Řekl jsem stát! Odložte zbraně a vzdejte se! A mám tě, Serento, už si můj! Nikdo tu není. A já už mám křeč v prstech. Proklouzli nám. Neměli jsme cestou stavět. Jenže já palačinkám neodolám. Ta čokoládová očka. Šlehačkové lokny. Koukněte se sem. Dostatek důkazů na to, aby De La Sol dostal 3x doživotí. Důkazy na 3 doživotní tresty pro De La Sola. Co Serento plánuje? A jak to souvisí s De La Solem? Nezapomenout De La Solovi ukrást 100 milionů dolarů. Dende. Co tu máš? Mají slevy u Bloomies. Chlapi, jedeme!
Hele vy, nasaďte masky, hned. Co to k sakru je? Co? Měli jsme mít vlastní masky. Ale no tak. Tak nic. Nic, žádný masky. Masky dolů, sundejte to. Fajn. Řetězy zahákneme vzadu a strhneme stěnu. Překvapíme je. Tohle nečekaj. Čekali, že přijde. Někdo nás prozradil. Ahoj, Curtisy. Čau. Dáme si pak véču? Zavolej. Zabiju tě. Pozor, Vine! Co jsi to udělal? Promiň, Vine. Slíbil, že mě vezme na One Direction. One Direction? Tak a dost. Beru to osobně. Zabiju tě, Cezar. Byl to nejlepší kámo. Myslel jsem, že to jsem já. No, to jo. Ale on byl nej, kámoš dlouho. To přece chápeš. Zabíjeli jsme spolu dospělost. Co budeme dělat? Přistav auto. Jedem podle plánu. Strhneme tu stěnu. A berem safe. Trefili můj auták. Zas to beru osobně. Víc než před. Je to osobní urážka. Urážka mít cti! Kreténi zas. Vydrž! Nech nohu na plynu! Proč mluvíme přes vysílačky? Koupil jsem je ve slevě! Do prdele. Tohle nevídám denně. Je všechno v pořádku? Ani moc ne. Vlastně. Vlastně? Moje peníze. Musíš jet hned za nimi. Adios! Hlupáku. Nech ho zasunout. A teď to zkus mnohem pomaleji. Tahej pomalu. Ne, ne, ne.
Ne, Cezare. Ne, znovu, Cezare. Znovu? Ale tentokrát. Tahy je ještě pomaleji. Je to rozbitý. Teď už kurva jeď. Jeď! Jeď rychleji za nima! Vždyť se ztratí! To sakra jedou. Jeďte za tou restaurací. Opakuj, jeďte za restaurací. Rozumím. Asi máme společnost. Zbavte se. Provedu, Vine. Krabička poslední záchrany pro model. Prsní implantát, pytlík na zvracení. Dio. Dobrá práce. To se povedlo. Hustej Aziaté a modelko, jeďte dál podle našeho plánu. Rozumím. Rapper Cameo, ploužáky na prázdniny. No, tak to ne! Snad si bude chutnat moje hudební medicína, brácho. Skvělá práce, rapere. Díky, Vine. Jedu dál. Giordano, Michel? Pozor! Vidíme ji. Trefila nádrž. Zastav, chci vystoupit. Cože? Zdržím ji. Ne! Nechci, aby tě zatkli a ty jsi pak rodila ve vězení. Ale Michel, jak bys v ženský věznici přežila ty? Hned zastav! Thank you.
Prosím, ne tak hrubě. Nebo to máš ráda? Vezmu tě na stanici a tam tě nahou prohledám, jestli nemáš zbraň. Prohledáš mi celé tělo? Rozhodně. Děkuju Bohu. Jeď rychleji! Zastavíme je! Jeď za nima! Já tady zmrznu. Jo, tak pustím topení. Díky. Pořád zima. Dal jsem to na 32. Ale u sebe máš 15. Jsou tu dva okruhy, u sebe mám 15, u vás 32. Jenže ty okruhy nejsou oddělené. Je to jeden vzduch. Nebo tu vidíš nějakou přepážku tady? Hele, moje ruka něčím prochází. Hele, dívej se, hele, já teda nic nevidím, ty jo? Takže, jestli tu máš nastavených 15 stupňů a já 32, tak tu máme... 23,5 stupně. Šéfe, já právě honím pár týpků v autě a je mi vedro. Já tu, prosím, potřebuju tu mít chladněji. Tak, co navrhuješ, amigo? Asi vyhřívání sedadla. Vyhřívání? Otevři dveře. Otevři ty dveře. Skvěle. A teď si vystup! Jsem po, nic mi není. Tak pojď. No tak. Mám tě. Teď si kryj prděl. Cezar Vila Cruz, výška 170, váha 70 kg. Měříš 170? Jo! Vypadáš vyšší. Díky. Jsem rád, že se nehrbím. Konec. Převezl jsem ho, pitomce. Ale do háje. Zabouch jsem si klíčky v autě. Vy ne, takhle neujedeme. Musíme ven z města. Už na tom dělám. Pouštím navigaci. Vyhledávám trasu. Po 60 metrech zatočte doprava. Sakra, přejel jsem to. Holohlavý tragéde. Holím si hlavu, protože tak vypadám dobře. Drsně. Jej, máš zaprášenou palubovku. Hodila by se ti prachovka. Chceš naznačit, že mi padají vlasy? Třeba penisáku. Mám sice holou hlavu a silné žilnatej krk, ale nevypadám jako penisák. Sakra! Stát! Zastavte! Stát! Hned teď! Tahle scéna trvá už dlouho, přišvihli jsme rozpočet. Vine, dohání nás, potřebujeme tu navigaci. Jseš otravná. Tak otravná. Ticho! Držovo! Čekáme! Držovo! Neujedeme, musíme se zbavit toho baráku. Tak křižovatku, jeď doleva, já pojedu doprava. Dotaz. Moje levá nebo tvoje levá? Máš jednu levačku, ne? Jasně. Počkej.
Myslíš jako, že mám jen jednu levačku? Nebo jako, že mám jet doleva? Už jsme tady! Zatoč! Neujedeš, De La Sole. Stát! Ani hnout! Ruce vzhůru! Vystup z auta. Jak mám vystoupit z auta, když mám ruce nahoře? Prostě vystup. Co to sakra děláš? Mám ruce vzhůru. Obudeš se chvíli v chládku, De La Sole. Zabásnutý. No tak, detektive. Určitě něco vymyslíme. Ty se snažíš uplatit federálního agenta? Dám ti, co budeš chtít. Ještě upnutější trička. Injekce na zvětšení svalů. Nebo třeba luxusní pánská holítka. Vypadni odsaď. Jo. Serendo. Zatýkám tě. Pusti. Ale bacha, je těhotná. Ani hnout. Chci vidět vaše ruce. Ne, agente Vajte, vy nemusíte. Agente Vajte? Prověřil jsem si vás. Já tě miluju. A ty seš Polda? Ale tajnej. Nasadili mě na vás. Dobrá práce. Zasloužíte povýšení. Osobně na to dohlídnu. Osobně. Je to na vás, agente Vajte. Kurva! Už nejsem Fiesel. Jsem s ním. Dobrovolně se vzdáte platu 32 tisíc dolarů ročně? 3 dnů neplaceného volna a důchodu nula? Utečete s milionama do exotiky? A tam budete s ženuškou vychovávat děti? Jo, jasně. Jasná věc. Sakra! Můj olejček. Ne! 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 Závod do Ria? Kdy to pochopíš, mě neporazíš. Obvyklá sázka? Ne, teď přitlačím. Sázím všechno. I to Jordanino dítě. Přesně tak. Tak jo. Ale... Neboj, brouku, zvládnu to. Je konec!
Vraťte mi mý peníze! Nebo vás všechny zabiju. A jako první budeš... ty. Slyšela jsi to? Ne? Vyhledávám trasu. Vyhledávám. Konečně něco děláš. Po 60 metrech zatočte vpravo. Kdo je tu šéf? Po 30 metrech zatočte vlevo. Kdo tady velí? Já. Už víš, já. Blahopřeji, dorazili jste do cíle. Paruky a příčesky. No tak! Smiř se s tím, plešatče. You can forget about coming over tonight and watching the season finale, The Bachelor. You son of a bitch. Fuck, I almost did. Ha! Do you want a job or not? God damn it! Do you want to laugh? Why do you want to wear a job or not? I'm sorry, did I need you? What car is this? What are you doing? I can't. Is that ruining it? I am. I know what's going on. You do? Before you do, there's something I need to tell you. I know what's going on. I know what's going on. How about I borrow your phone and then you go buy a new one? Huh? Es un castigo de Dios. Es un castigo que me mando contigo. You don't like it? I don't deserve you, César. Don't cry. I'm not crying. Don't cry. I'm not crying. You made me cry when you cried. Don't cry, please. Am I crying? I'm crying. Oh my God, am I crying? I'm crying. Why am I crying? No. This is a funny movie. Why am I crying? Don't hurt me. I don't know. Sorry. It's supposed to be a funny movie. It must be funny. You just want to prove that you're a good actor. They never get Oscar from this both movies.